Co tady děláte? Tady nemůžeš být. Wendy, myslím, že mu můžeme věřit. Oni mě nechtějí sníst? Aha, líbí se jim. To je Junior. Tohle je Albert a tohle je Mina. Ahoj. Dinosauři už vyhynuli. Já se postarám, aby to tak zůstalo. Dokud jsi s námi, jsi součástí této rodiny. Můj kamarád Dinosaurus. Ztracené tajemství. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Péďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Snídaně pro Micku. Dobré ráno, Vespolek, honem vstávejte. Dobré, Božku. Dobré ráno. Myslím, že tu má někdo hlad. Tak, ty chceš snídaní, Micko? Nezapomněl jsi, jaká práce tě dnes čeká, Božku? Ahoj, Týno. Jasně, že ne. A jaká? Budeme stavět pro pana Duška přece tu zimní zahradu. Aha. Chci říct jasně, samozřejmě, Václav sem co nevidět přiveze cihly, že ano? Je bezva, cihly, to zní jako práce pro mě. Zadrž, Julčo, zatím tě potřebovat nebudeme. Týna musí nejdřív udělat základy, víš? To je pravda. Jdeme, Béďo, Maxi. Ano, Týno. Jasně, Týno, dokážem to udělat? Jasně, dokážem. No snad. My počkáme, než přijede Václav. Dobré ráno, Božku. Ahoj, Václave. Prima, cihly jsou tady. Ano, máš pravdu, Julčo. Můžeme vyjet pomoct ostatním. Jupi! Ahoj, Týno, jak vám to jde? Béďa už má skoro vykopané základy, vidíš? Dobře, pojďme teď vyložit cihly. Micka se chová nějak divně. O, je mi ne? Co to teď provádí? Už to chápu, má hlad. Bořek ji určitě zapomněl dát snídaně. Promiň, Micko, ale nemám otvírák na konzervy. I kdybych ho měl, neuměl bych ho použít. Kam to jdeš? Asi jde najít Bořka, aby mu řekla o snídani. O, je mi ne. Po cestě se jí může něco stát, Micko. Pozdě, Lůďo, už je pryč. Wow.
mám nějakou žízeň. Nedala by si čaj, Týno? Ano, moc ráda, Božku. A taky něco k jídlu, ne? Týně jde to pokládání cihel od ruky, co? To tedy jde. Potřebuješ ještě maltu, Týno? Ne, zatím nám to stačí. Díky, Julčo. Dobře, Týno. Tady máš. A chleby? O, to je divné. Co je? Něco jsi ztratil, Božku? A ano, tady jsem měl krabici se svačinou. Co? Co je? Promiň, Božku. Nemyslím, že by měl pan Dušek velkou radost, kdyby měl základy postavené z krabic se svačinou. To určitě. Jsme skoro hotoví. Nechcete zatím zajet s Václavem pro střechu? Dobrý nápad, Týno. Jsi pro, Václave? Cítíš se silný? Silný jako vždy, Božku. Jedeme! Ahoj, Micko. Já vím, co bys chtěla. Abych tě pěkně podrbala za ouškama, že jo? Takhle, to máš ráda, viď? Tak, ahoj, Micko. Tak, hotovo. Maxi, mohl bys rychle dojet pro Luďu? Budeme potřebovat vyzvednout střechu. Už jedu, Týno. Bobíku, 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 Bobíku. Kde se ten pes zase toulá? No dobře, až bude mít hlad, tak si proto přijde. Václave, dávej pozor! Micko! Co pak tady děláš? O, Micko, zapomněl jsem ti dát ráno snídani, viď? Omlouvám se, nevadí. Až dorazíme na staveniště, dám ti něco opravdu moc dobrého. Mám tam chleby s tuňákem. Ahoj, Týno. Koukni, koho jsem našel. Hrozně hladovou Micku. Tak pojď, Micko. Dáme ti trochu. Oh. Ty jsi chtěl dát ještě jeden chleba? O, oh, jejda. Teď jsem snědla poslední. Ahoj, Vespolek. Já... tohle mám vyzvednout nahoru? Ano, Luďo, ale neboj, ty to dokážeš. A čím dřív, tím líp. Micka totiž umírá hlady. Čím rychleji se vrátíme, tím dřív dostane najíst. O, ano, chudák Micka. Já si myslel, že tu asi bude. Tak jsem jí přivezl její misku a plechovku s kočičím jídlem. Výborně, Luďo. Luďo? Nepřivezl si sebou náhodou také otvírák na konzervy? Já, je mináčku, promiň, Micko. Božku, ty jsi ale truhlík. Cože? Má to své vlastní otvírání, podívej se. Jasně, že má. Snídaně, Micko. Takže, Luďo, je na čase dát tu střechu nahoru. O, je mi, ne? Říkal jsem, že to dokážeš. Ano, ano, dokázal jsem to, co?
Na pořadu spolupracovali David Prachař, Marcela Kyselová, Tomáš Racek, Petr Gelnar, Eva Hrušková, Libor Terš, Otmar Francouzský, Marek Valenta, Barbora Šepková, Luděk Polivka a Iva Valentová. Vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež Česká televize 2003.